Mám si ji představit? Ano. Jo. Tak jmenuji se Emma Štěpařová. Pracuji jako odborná asistentka na Pedagogické fakultě na katedře sociální pedagogiky Masarykovy univerzity a pod kabinetem multikulturní výchovy a máme syna, jmenuje se Denny, bude mít v březnu 4 roky a má diagnózu dětský autismus. Tu diagnózu máme asi od ledna, no, takže mu byly nějak 3 roky, no, necelé 3 roky, kdy nám dal vlastně paní psychiatrička tu diagnózu, o které jsme ale už, se kterou jsme počítali, protože náznaky a vlastně ty rysy autismu byly zjevné už dávno předtím. Momentálně je Denny ve školce, takže máme čas na natáčení, ale jinak bych asi v tuto dobu asi natáčela nějaké díly Mickey Mouse pro Dennyho. Vlastně mám takhle dopoledne čas. Proč právě Mickey Mouse a jak jste se k tomu dostali? No, my vlastně máme strašně velkou výhodu, že Denny má schopnost hyperimitace, že on prostě imituje všechno, co vidí hlavně v televizi. Od malička se dívá rád na televizi, na pohádky. Začínal asi na pohádce Tip a Tap a potom si oblíbil strašně moc Mickey Mouse, Mickeyho klubík. Mickey Mouse Clubhouse, come inside, it's fun inside, it's the Mickey Mouse Clubhouse. Takže Mickey Mouse je u nás všude a Denny ho má všude i na oblečení, povlečení, no všechno, co je s Mickey Mousem spojený, tak to miluje. A asi, no, tak před rokem a něco, jsme si právě všimli, že začíná až moc všechno opakovat z té televize. Dívala se třeba na Rákosnička a tam šel nějaký rak, který šel pozadu, takže on potom chodil 14 dnů, mě chodil venku pozadu. Prostě jsme šli třeba ze šaliny, vystoupili jsme, on se podíval, otočil se, vyměřil si tak trasu a šel prostě pozadu. A potom byly další věci, které prostě napodoboval úplně přesně. Věděl a znal ty pohádky úplně dopodrobná, jak jdou za sebou, co se tam jakoby řekne, ale Denny nemluví, mluví teda svoji vlastní řečí, které nejde rozumět. Jediný, co řekne, je máma, táta, hekty, holub a že nás už konečně i zavolá. Volá teda hekty, Hektore a tati trochu potichu a mě oslovuje Emo. Každou chvilku na mě volá Emo. Protože neslyší vlastně od nikoho jiného, že by mě říkal mami. Takže já jsem Emma pro něho. No a vlastně my jsme, co jsme měli podezření na ten autismus, tak nám začal takový koloběh, vyšetření. Začali jsme vlastně u dětské lékařky, která nám dala doporučení na psychologa, psychiatričku, logopedku, neuroložku. No a začali jsme už chodit po lékařích a museli jsme toto všechno absolvovat. A hned nás nasměrovali na speciální pedagogické centrum na Štolcové a na Aplu na ranou péči. Takže v rané péči v Aple hned nám nabídli možnost, že by nám posílali asistentku k nám domů jednou za měsíc. No a já jsem vlastně pověděla tady té asistence o tom Dennym, jak všechno imituje. A tak vlastně ona navrhla, že bych mohla Dennymu nahrávat nějaká videa, podle kterých by se mohl učit. Jo, třeba nějaké říkanky, básničky, nebo bych mu ukazovala třeba fotky členů rodiny
a tam bych mu to prostě, aby on po mně opakoval, takže a aby se vlastně naučil jména těch třeba členů rodiny nebo zvířat, jo, čehokoliv. No a já jsem o tom jako trochu přemýšlela, ale hned jsem si právě řekla, že by to bylo dobré, kdyby to byl třeba Mickey Mouse, že by to bylo lepší než já. No ale dělala jsem si z toho srandu, ale po nějaké době mi to leželo v hlavě a potom v lednu tohoto roku jsem prostě s tím začala. Šla jsem po sekáčích, sehnala jsem si oblečení a začala jsem prostě natáčet krátká videa. Dobrý. Žlutý ponožky. Byly jedny z nejdražších. Stály 80 korun. A dlouho jsem ji háněla, protože nejdřív jsem chtěla žlutý boty nějaký. No, a proč něco takovýho. Tak jsem to teda zdala, mám jenom žlutý ponožky. No. Toto byly nový červený kalhoty do sekáče. A paní šikovně šla mi tam našila teda takový obrovský kola, no. Tak. Potom jsme vlastně masku, to jsme si objednali přes internet, nějaký ty narozeniny na party, tak už mám doma asi 4, ty mám novější, protože jsme se byli s Mickey Mousem mají fotit, tak jsem si koupila zase novější, tyhle ty jsou trošku už opotřebovaný, no. No a tak tyhle ty jsem si už musela, protože vlastně Mickey Mouse už byl i v restauraci a něco jedl i doma a ještě byl u zubaře, tak už jsme museli vlastně vystříhnout otvor, aby pan zubář mohl se podívat Mickey Mouseovi na zoubky. No a jo, tak to nic, to je poprda. Tak, no a já si vždycky dám takhle culík, jo, si to dám takhle dozadu. Hektorku. A u každého natáčení je Hektor, náš pes. Tak ten tam vždycky jde slyšet, jak štěká, ale i spolupracuje s Mickey Mousem, takže on si chce hlavně hrát. To je takový Dannyho asistenční pes, že? On je furt s náma. Ve školce ho taky milujou. Tak. No, to je vlastně takový Dannyho brácha. No, teď si mám takovou lyžařskou kuklu. No, není to ideální, protože se mi v tom špatně mluví. No, ale je to lepší, když tu kuklu mám, aby mi nešli vidět tolik vlasy. No. Takže třeba natáčím hodinu, 2 a potom vlastně jdu do prodeného do školky a mám takhle osačený celý obličej dokola. No, a tak tady máme ještě nějaké rukavice svářecký, nebo co to je. Jako takhle je to v pohodě doma. Ale už prostě, jak jsme třeba natáčeli video u toho foťáka, tak vlastně jsme to natáčeli i venku, že jo? Potom jsme šli po Svoboďáku a na radnici a šli jsme venku, tak to jsem měla i jako by stres a trému, tak trému bylo mě břicho úplně. A už jsem bála, vždycky se prostě nespím ani, třeba den předtím, protože bojím se, jak to prostě zvládnu, abych to dobře natočila, no, všechno, aby tam bylo všechno to, co prostě potřebujeme. No. Teraz už ani neriešiš, ne? Že kto si čo myslí, alebo tak, že to tě vlastně jo, úplně... No právě, že jsem si to už vyzkoušela, že jsem měla v té šalíně třeba a že jsem prostě zjistila, že to je v pohodě, protože vlastně nikdo mě nevidí do tváře, mám tady takové malé dírečky, nikdo mě nepozná. Spíš si myslím, že to je horší pro toho natáčejícího, pro toho kameramana. Zastávka Malinovského náměstí. Tak Mickey, pojď, tady tu doma. Já jsem tak utíkala, že jsem se úplně zadýchal a
s Mickey Mousem. Akorát paní Maruška tady ještě... Dobře, vypočkáme ven. Já spustím nahoru. Super, super. Děkuju. A ještě rukavice mi Kače dones, jo? Nevím. Tam někdo položený. No, vlastně naše mamka chce na Vánoce nějaké fotky, vlastně všichni rodinní příslušníci, děda a babička s dědou. No a takže pro nás to je zatím nereálný, protože Denny se nechce fotit. Jednou jsme se teďka byli fotit na tu průkazku ZTP/P a to bylo v Zeleňkovce v tom fotoateliéru, nebo v tom obchodě a jsme tam vlastně přišli. Denny se ani nezesvykl, jenom jsme si sedli a jedna jediná první fotka nám vyšla a jak zjistil, že už se fotí, tak už zavřel oči a otevřel je, až když jsme vyšli z toho obchodu. Takže prostě focení jakoby nějaký plánovaný je nereálný. Tak proto to zkoušíme, že když Mickey Mouse se půjde vyfotit na nějaký ty krásné fotky, když bude mít Mickey Mouse, takže i ten deníček by to mohl zvládnout, no, když to zvládne ten Mickey. Takže proto se budeme fotit celá rodina a ještě, aby jsme to nějak... Vlastně i Denny bude mít takovýhle tričko, má koupený s červenou kravatou, a který ještě neviděl, takže to vlastně tomu ukážu, to tričko, až ten den, kdy se budeme s tím Dennym fotit. A aby jsme to nějak prostě mu usnadnili, tak já a sestra jsme si namalovali stejný trička. Takže takhle se budeme příště fotit i s tím Dennym. Jenom Hector nemá triko. Já tady mám pro tebe tvůj obrázek, Aha. který budeš mít na památku za to, že jsi tady... To jsem já, to jsem já, to jsem já. A tady je Hector. Jen, Denny Prudil, Mickey Mouse. Jdete na focení? Ano. Tak pojďte do první. Děkujem. Tak a teď se na mě pěkně usmějte. Tak. To bude nadávat. Kam ti to spadla hlava? Jo? Tak, a sama Denny. Dobrý, něco. Tak, to je Heťo. A A Hectorek, jak se na tebe díká. ne? Denny. A kuk tam. Není tam holub? Jo, ještě, teď jsme zrušili tatu. Jo. A raz, dva, tři, hop. Přestaň. Stačí. Ono to troubí, to se neví. No to je.
No. Jo. Je schopný se všechny nůžky. Krásný fotil, a já tady mám pro tebe jednu fotečku. Kdo to je? To je Mickey. To je Mickey a Hektor. To je Mickey a Hektor. Děkujeme. Denny, děkujem. Děkuju, byl jsi moc šikovnej. Děkujem moc. Děkujem. Tašo, už pojď. No a pak se stalo vlastně to, že on toho Mickeyho najednou odmítal, nechtěl se na to dívat. A já jsem natáčela prostě takhle z dopoledne díly s Mickey Mousem a on se na to nechtěl dívat, takže jsem se to natáčela jako sama pro sebe, no. Tak jsem řekla, tak to ne teda. A místo toho chtěl pořád jakoby pohádky z Teletubbies. No tak jsem o tom přemýšlela, sedla jsem si k počítači a hledala jsem obleky z Teletubbies. No a ty jsou teda jako dost drahý pro nás, takže jsem šla do půjčovny a domluvila jsem se s paní prodavačkou, ale nám prostě půjčila na 3 týdny. Máme nejprve, myslím, žlutýho, to je Lála, tak s ním máme asi 12 dílů, pak na další 3 týdny nám půjčila zelenýho, nebo ne, fialovýho, a to je Tinky Winky. A s ním máme taky další 20 dílů. No, takže potom mám nějakých 35 dílů mám tady s tím Teletubbies, ale zase naštěstí potom začal fungovat ten Mickey Mouse. Kam pak se Teletubbies poděli? Chtěla bych co nejvíce dílů s tím Mickey Mousem ještě natočit. Dokud to jde, dokud toho Mickey Mouse takhle má rád a funguje to. No. Nevím, že jo, jak to ještě dlouho půjde, ale třeba za 2 roky a možná i dřív, za půl roku už to fungovat nebude a už nebudu potom vědět zase, jak na toho Dennyho mám přijít. Prostě pokud to dítě má rád pohádky a dívá se na televizi, tak si myslím, že určitě rodič by do toho měl jít, ale netvrdím to, že když se dítě vlastně podívá na ty naše díly toho Mickey Mouse, takže to na ně bude působit. Prostě myslím si, že ten rodič si s tím musí dát práci a musí vlastně, my stavíme nejenom na tom, co ten Denny má rád. Mám, už ti snil, stopí déšť a vítr smil. A můj kůň i já jsme cestou znalení. Tvoje mamke dobré jebe, takový to dobré jebe, sesternici dobré jebe, bratrancovi zase jebe, moje tete dobré jebe, nudný novej to jebe, matanovej dobré jebe, Berani, duc. Berani, duc. No, takový jakoby vyčerpání, no. Takový, jenom vždycky takové obavy a strach, jako aby to dobře dopadlo, no. A dopadlo to zase vždycky hodně senzačně, no. Takže teďka už jenom pro Dennyho, no.
Nazdar.